Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh Pranapati a vítám vás u sledování Smouky, věžd bez kouře. A vy už si teď v tuhle chvíli můžete myslet na nějakou svoji záležitost, na nějakou svoji věc a soustřeďte se tady se mnou na ten plamínek, který tady nanáší ten kouř na papír. A já se potom v zápětí už vrhnu na to, co tam vlastně v tom vidím. A bude to vztaženo k té vaší otázce. Samozřejmě nezapomínejte, že všechny věžby, které tady publikuju na YouTube kanálu, si můžete i objednat jako osobní věžby, jsou k dostání v mém e-shopu. Pokud ne v e-shopu příslušnému k danému ročnímu období, pak můžete kliknout na hlavní stránku, kde se rolují různé druhy výkladů a můžete si z nich vybrat. Myslím, že tam najdete i právě smouky. Tak. Jdeme na to. Podívejte se na to nejdřív i sami, abyste získali i vy určitý vhled. Mám dojem, že z vašeho úhlu pohledu tady vidím zejména tuhle tu postavu, která mi připomíná anděla stojícího na skále v jednom z filmů, který jsem minulý rok tak jako zahlédnul. Byl to nějaký válečný film a stál tam anděl na nějaké skále a kolem něj prolítal parašutista. Což mi přijde zajímavé vzhledem k poslední action, kde jsem hovořil o parašutistovi, protože i tadyhle vidím cosi, co padá velkou rychlostí dolů. Teď mi přijde, že tohleto je i něco jiného, je to jako kdyby nějaké razítko nebo pečetidlo, které velkou rychlostí něco stvrzuje. Vidím tady postavu, která leží na posteli, má tadyhle polštář pod hlavou, je nahá, je štíhlejší, taková svůdná. Přikrývku má možná tak před sebe přehozenou ledabile. A tohle to všechno se nad ní tak nějak odehrává. Někdo se tu nad ní sklání, hladí tu osobu po hlavě a zároveň tady jako kdyby byla nějaká masáž, proces nějakého léčení. Je tady i nějaká žena, která masíruje. Je tady spoustu věmů, které si tahle postava vlastně chce dopřát a teď o nich přemýšlí jako o různých možnostech. Ale zajímavé je tohle to, že má to takovou velmi údernou energii. Já si to musím odsouhlasit, já si to musím schválit. A když si to schválím, tak si to pak vlastně můžu dovolit. Zajímavé je i tohle to, což mi připomíná jakousi rolničku. Vidíte, teď jsem si tady cinknul do zvonečku. Rolničku, která visí na nějaké šňůrce a je tak jako vystřelená do té strany. A pak tady je jakási ruka, která něco odhazuje. Něco odhazuje. Tady můžete vidět ten rukáv, tadyhle ty prsty a tadyhle ji... Ne, mně přijde, že to odhazuje. Co dál tam je. Je tady jakási žena, nevidím ji do tváře, ale vidím její prsa, která si přikrývá rukama. Trošku vypadá, jako kdyby měla strach z něčeho, ale... Není tady řečeno z čeho. Říkám si, jestli má nějakou noční můru, jestli se jí něco nevybavuje. Ale ona jako vstává, jako mně přijde, že se jí něco zdá a hodně jí to vytrhuje ze spaní. Jako kdyby její sny byly hodně těžké.
A teď, když si vezmu, že nám tady stojí ten anděl, tak si říkám, jestli klíčem pro někoho, jako z těch těžkých energií, nemůže být andělská energie. Jestli pro někoho by nebylo vhodné andělské léčení, nebo zasvěcení do andělského reiki, nebo do Concordia Calistus, nebo... hodně ty andělé mi tady chodí, no. Podíváme se dál, třeba se nám to osvětlí. Tady vidím hlavu, někdo si drží tu hlavu rukama. Přijde mi, že tu někdo na něj jako pokřikuje, nebo že je zahlcený ten člověk něčím. To není tak jako... cítím tady údernou energii, takovou jako hlučnou. Nemusí to být moc velký hluk, ale může být intenzivní nebo dlouhodobý. Pak je zajímavý tady ten otisk vosku, ve kterém vidím, jak někdo odchází krajinou do dálky ve velmi tichém a pokojném naladění. Spíše to mužská postava v nějakém kabátě. A vlastně se vzdaluje od té rolničky. A když si vezmu, že rolnička je vlastně naše ochota věřit nebo uvěřit něčemu, tak pak se asi tady něco děje, co mi ničí ty mé sny nebo ty mé představy. Nějaký kulový blesk. Ono to má energii kulového blesku, to, co jsem popisovala na začátku jako takovéto razítko. Teď je zajímavé, že teď vidím tady tu ruku, která nabízí a teď v té ruce je jakási hmota. Trošku to vypadá jako sval, možná srdce, ale nabízí to v té dlani a je toho tam poměrně dost, ale pořád nevíme, kdo to je. A s tím, co nabízí, vlastně vstupuje do jakéhosi temného prostoru, jo? Protože mi tady pořád přijde, že tady hraje nějakou roli něco temného. Tadyhle vidíme tvář, nos a teď tu, takovou tu údernou energii, co jsem cítil, teď tady je v opačném směru. Jako když nějaká osoba říká něco hodně tvrdého, urážlivého, jako když detoxikuje od nějaké hrubé energie, jako když potřebuje něco vyventilovat. Ale říká si tím také o nějaký jako zadosti učinění. Musím říct, že tenhle ten kouř je poměrně dost zmatený. Já se tady od něj snažím odstupovat trošku dál a koukat na něj z jiného pohledu. Tady ta horní část mě vzdáleně připomíná mraky, ale v těch mracích vidím opět tu postavu, která leží na té posteli. A teď jako kdyby se dívala skrz tu madraci dolů. A já se ptám, když je člověk unavený, když je energeticky celý jako zasekaný, uvědomuje si, co má pod postelí, jako co tam má za krámy, jakou energii tam má vlastně naházenou. Že když si to teď vezmu zpětně, tak mi to přijde, jestli si nemáme uklidit v místě, na kterém spíme, jak fyzicky, jakože vyklidím si to, co mám pod postelí, a nevím, dám si tam třeba i sůl do misky, aby se tam stáhla do ní negativní energie. Klidně tam dám něco vonavého, nějaký olejíček. Jakože si to navibruju do nějaký určitý vibrace. A teď v té rolničce najednou vidím tvář, když to říkám, která se už jako tiše usmívá, že jo, jo, to je to ono.
Uklid si pod svou postelí nebo v místě, kde odpočíváš. Je to obrovský batoh, který tam na sebe vlastně nabaluješ. A mimochodem je tady někdo, kdo balí do velkého batohu něco. A pak ještě zajímavé, že tady vidím postavu, která tady zbíjí obrovskou zbíječkou do země. A pak tady je vedle ještě člověk, z kterého tomu může se hlava rozkočit. To, což mi trošičku připomíná, když já tady šílem, když mi rekonstruují sousedi a madovi byt. Ale a v každém případě asi tady je něco poplatnějšího. Zdá se, že má tady někdo migrénu z něčeho. Já bych doporučil určitě si uklidit, nebo si představit ložnici podle feng shui, nebo něco prostě energeticky změnit. A plus samozřejmě tohleto ještě znamená to, co jste si vyčetli vy vztaženo k vaší otázce. Když se vrátím na začátek, tak tohle mi přijde jak prostě i neuklizený mrak nad tou postelí. Takže já bych si tady posílal symboly reiki, nebo symboly andělského reiki, nebo bych si to prostříkal svěcenou vodou, nebo bych si pořídil nějaký vykuřovadlo a vykouřil pořádně tu ložnici, abych se odvedli všechny ty nízké energie. Tak takhle, přátelé. Úplně mi z toho zalehly uši, musím říct tady z téhle věšty. Tak jo, budu se těšit příště, mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlém, Šulcová, Iveta, Svoroňová, Zdenka a jednorázový patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerhová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mózešová, Libušán, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová, Lucie Rozoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně. Thank you.